Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Dnes máme 19.6.2020 a vedle mě sedí Martin. Martine, já tě tady vítám. A také voláme Itálii, Moniku. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším vás výborně a všechny vás zdravím. My tebe také zdravíme, posíláme pozdravy do celé Itálie, všem lidem dobré vůle a zdravíme samozřejmě naše milé posluchače. Tak dneska budeme probírat opět aktuální zprávy, co se děje v Itálii. Já jsem byla překvapená, Moniko, tím, že je pěkné počasí, co se děje vlastně s přílivem migrantů, kolik jich bylo zase zachráněných. Oni vydírají tím, že si sednou do nějaké kocávky a pak tam dělají teda polomrtvé. Možná, že třeba i jsou, nevím, ale je to v každém případě velice vyděračské. A hlavně Evropská unie neumí proti tomu se postavit v rámci pseudohumanity. Takže Itálie je vystavená, protože na první ráně. Jak to tam vypadá, jak to vnímáte, prosím tě? No tak přesně, jak jsi řekla, bohužel v Itálii teď, když není ministrem vnitra Matteo Salvini, tak jsou prakticky přístavy otevřené. Vítačství funguje na plný linii. Tato vláda, jak vidno, tu nelegální imigraci podporuje a opravdu ty příjezdy, když nebudeme mluvit teda o neziskovkách, o kterých samozřejmě mluvit budeme, jedou teda na plný plyn, protože opravdu těch lodiček, který přijíždí z té Afriky, z té severní Afriky, je mnoho a je to absolutně nepřerušená trasa, která furt neustále proudí, nejenom z Tunisu na Lampedusu, ale samozřejmě i z Alžíru na Sardinii. Mm-hmm. Takže, jak jsme mluvili vlastně o tom ten minulý týden, lidé žijící na Lampeduze, ty už to nemohou vydržet, ani ty přílivy těch migrantů v takové míře a v takovém počtu, takže samozřejmě nastávají teda protesty. Viděli jsme nebo četli jsme teda o těch zapálených lodích. Každopádně ta věc se neustále opakuje. Ty lodičky přijíždějí neustále, jsou to lodě, které přijíždí samovolně a akorát zřejmě teda za určitou úplatu teda tomu překupníkovi, který teda je pouští samozřejmě z toho pobřeží, z toho Tunisu, teda když budeme mluvit o té Lampeduze. Je to věc, o které se špatně mluví, protože opravdu tady se začínají už míchat emoce. Když se člověk vzpomene i na těžké minulé období, kdy občané prakticky řeknu skoro celé Evropy, byli povinně zavření doma a neustále proudila, fungovala tato trasa bez jakéhokoliv přerušení. Přerušené trasy byly akorát těch neziskovek, který taky některý neuposlechli, že jo. Ještě dneska máme vlastně v Palermu, zkontrolovala jsem tam jsem to v Palermu v přístavě jsou neziskovky, že jo, a i ta Mare Alankurdi, který přivezli vlastně ty migranty bez dovolení před měsícem. A teď se vydali na lov, vlastně tento měsíc se vydali na lov další dvě neziskovky a jedna už nám veze 211 migrantů směrem teda k Itálii, takže samozřejmě hledají bezpečný přístav, takže si asi umíme
představit, kde ho budou hledat. A neziskové organizace tu už na ně čekají, protože za každého migranta dostávají eura, takže je to pro ně kšeft, takže pokračuje vlastně tady ten obchod s lidmi. Je to obehraná písnička, ale nejhorší je to, že skutečně teďka v létě, kdy jsou příznivější podmínky, tak se těch lidí, se snadněji se dostanou do Itálie. Moniko, ale zároveň s těma teplotama se taky množí bakterie a tak dále, nemoci. Jak to vypadá po téhle stránce? Protože my jsme si psali a ty jsi mě informovala o tom, že jsou nemoci, které jsou právě, hodně se vyskytují v Africe a ti migranti je přivážejí sem do Evropy. Konkrétně se jedná, já to znám pod názvem Bilharzie, to jsou vlastně paraziti, které se dostávají do těla kůží a jejich následky vlastně toho jejich množení potom jsou fatální. Jestli můžeš k tomuhle něco říct? No, tak co se týče právě tohoto onemocnění, tak to se vyskytuje ve vodních tocích v Africe. Tím pádem není možný tak jako si říct, půjdu se někam v té Africe vykoupat, že jo? Protože tam právě existuje ta bilharzie v takovém stavu, nebo mají tam toho mlže, který vlastně přes něj se to vlastně dostane do stádia, kdy teda to je potom schopný vejít do člověka a dělat tam tyto tak se tam a může tam nastat samozřejmě ta fatální fáze, kdy teda tam vlastně zevnitř, já když tak řeknu toho člověka, žere, jo, ale není to samozřejmě. Ano, je to tak, no, dostane se to do krevního řečiště. No, každopádně my tady ještě toho mlže nemáme v našich tocích, takže u nás se to nedokáže ten cyklus celý probíhat. Toho stavu, jako v té Africe. No, takže jedná se to spíš jako, když oni by přišli sem a vyhnali nás tam, takže, jak někdo říká, tak půjdeme k ním, když oni jdou sem, no, ale jako ono zase jít do zdevastované země, do znečištěných toků a do různých těch, že jo, samozřejmě není žádné řešení. Takže tady v Itálii se objevilo pár případů, teda, kdy teda ty dotyční to měli, ale nemohli teda nakazit, protože tam chyběla ta vazba na ty mlže. Ano, samozřejmě, ale to není, nevíme, že jo, kdy, jak může postupovat evoluce nebo ne. Každopádně v tuhle chvíli to není, ale nejsou na to ani tady léky vlastně, že tenkrát, když se na to přišlo u těchto jedinců, tak se museli vypůjčit léky z Vatikánu, protože tam mají vlastně v lékárně úplně všechno, tím, že oni mají ty misionáře, že jo, po celém světě, takže mají léky úplně na všechno. No, ale jako co teda přiváží, samozřejmě to je problém, tyto lidé, tak to je samozřejmě v nejvyšší míře TBC a to je samozřejmě absolutně, jak bych to řekla, oficiální stanovisko, jo, to, že to si nikdo tamhle nevymýšlí, to se dá dohledat normálně na portálech hygienického ústavu a vůbec jsou i videa, kde teda přímo ty lékaři z těch center to říkají, že je to jedna z nejčastějších onemocnění, co se týče svrabu, tak to už ani nikdo snad, to už počítá jako rýmu, jo, to má prakticky opravdu hodně těch lidí, tak to jsou takový ty nejběžnější, no samozřejmě potom dá se říct, že docela velký vysoký procento lidí má i HIV, že jo, takže tam už jako žádná sranda a není tam hlavně ani povinnost, jako aby oni si dělali ty lidi, nechávali dělat testy, jo, když oni sami nechtějí, tak jako prostě se jim neudělají. Takže člověk, který není vyloženě
není na něm vidět, že je vyloženě nějak nemocnej, tak jako se to prostě neví. Byč jenom problém na je v Italii. Tom, ale dneska, že, jo, že ještě furt jsme se nedostali vlastně na, na takový ten, jak bychom řekli, nulový stav, co se týče teda koronaviru, nového koronaviru covidu. Ano. A tady už je zpráva třeba z toho 12. minulý pátek, když jsme si povídali, tak to ještě jsem neměla zprávy přesný, ale dnes už je mám, tak toho 12. právě z toho Alžíru přijelo na lodičce takhle zase samostatně 6 Alžíranů, který vystoupili a byli chyceni. Vypadá to teda, že jeden utekl, ten jeden někde běhá, Bůh ví kde, a jeden z nich je covid pozitivní. Takže je, byl poslaný Šiřitel. Do karantény i s těma agentama, s těma policistama a tak nějak se šetří rychle, že jo, s kým vlastně byl v kontaktu nejvíc a kdo všechno prostě bude někde tamhle v karanténě. Ano. To samé se stalo v Kalábrii, mám dojem, taky tam vystoupil z lodičky a taky tam byl jeden případ právě covid pozitivního migranta, takže velký problém. Co na to říct? Nejenom teda, jako je to nebezpečí prostě ze všech stran. Je to hrozný, skutečně se to valí, hlavně se to nedá vlastně uhlídat, protože oni přijedou a jsou v pohybu a jako těžko budou, víš, na ně tak přísní, nebo oni budou natolik ukáznění, že by dodržovali zákony a nařízení, ale prostě oni si z toho nic nedělají, takže migrují de facto, oni jsou zvyklí vlastně neustále být v pohybu nějakým. A hlavně teda dostávat ty dávky a uspokojit si svoje požadavky, to je to, co jim Itálie nebo vláda italská jim dopřává, na rozdíl od Italů. Ano, to je pravda. Vem si, že zrovna včera jsem se dívala na jedno video, kde na záznam teda z jednoho televizního diskusního pořadu, co se týče teda politiky a vůbec dění, jako nejnovějšího dění v Itálii, tak tam právě ukazovali video, tam byla jedna velice statečná reportérka, která se šla podívat s kamerou vlastně k tomu, tak já nevím, jak bych to nazvala, záchytné centrum pro migranty v Apulii, v Bari, a tam bylo vidět přesně, jak oni normálně vycházejí, jak se dostávají z toho centra, okolo prolézají tam někde u plotu, dostávají se ven, přecházejí koleje a večer co večer dělají problémy ve městě. Tam byly videa, jak oni tam mezi sebou prostě řádí, jsou jich tam hromada. A teď ta reportérka vlastně, když viděla, odkud oni vycházejí s taškama, takže zřejmě tahají nějaký zboží a nikdo samozřejmě nechtěl odpovědět, jako proč mají ty tašky a jak to, že odchází z toho centra, když je to zakázaný, že tam mají bejt a vůbec jako ignorovali absolutně nezájem, takže oni si dělají opravdu, co chtějí a ze strany státu opravdu není zajištěna bezpečnost ano. V tomto případě. Ministryně vnitra v podstatě nic nedělá. Tam se stará jenom o to, aby si udrželi ty svoje prebendy, ty svoje místečka. To je jediná jejich starost, aby tam vydrželi co nejdéle. A ještě ke všemu, jak jsme se bavili už několikrát teďkon, co vlastně vymyslela teda spíš teda nejdřív ta ministryně zemědělství, ta Tereza Belanová, jak se tak strašně moc horlivě snažila vždycky o to, aby byla nějaká ta legitimizace těch migrantů, aby chudinky prostě byly legitimizovaný, aby měly doklady a nevím co všechno, tak
jsme se bavili o tom, že vlastně tato zpráva se dostala do Afriky, takže tím pádem samozřejmě to podpořilo ještě víc právě to proudění těch migrantů směrem do Itálie, ale nejenom to. Dozvěděla jsem se taky, že ty, co utekli přes hranice do Francie, co přijeli sem do Itálie a pak utekli do Francie, tak ty se teď snaží dostat zpátky, protože když se dozvěděli, že tady vlastně má probíhat vlastně ta legitimizace, takže jako oni se chtějí dostat zpátky, aby si tady dostali ty doklady a aby mohli teda s těma dokladama potom volně cestovat po celé Evropě. Mm-hmm. Ano, v rámci Schengenu. Ano. Takže to se máme všichni na co těšit, že jo? No, tak samozřejmě, jestliže z těch mála lidí, kteří se přihlásili teda k práci, jakože teda podmínkou toho té práce, že oni dostanou ty doklady, no tak jako každý z nich má nějaký ty plány a ví, nebo má nařízeno, kam se má dostat, že jo? Hmm. Jasně, je to všechno zorganizované. Jako, a doopravdy dobře. Řekla bych líp, než to má zorganizované ministerstvo vnitra. To je opravdu, to je síť, která to je propojený všechno. Oni přes ty mobily se domlouvají, mají to jasně, prostě nalinkovaný. Oni mají být použitý jako armáda tady proti domorodcům, když to tak řeknu evropským, proti Evropanům. A když se podíváš i na celou tu záležitost, která vypukla v Americe, to je Black Lives Matter, tak to znamená, že tohle všechno jim nahrává. Určitě. Evropa není daleko od toho, aby se rozhořily takovéhle ohně, takovéhle násilí, protože ty lidi tak, jak jsou v té Americe a žijou tam, teda oni se tam narodili většinou, takže tady prostě jsou ty davy přichystaný taky. Byť jsou tady krátkou dobu, ale vzhledem k té organizovanosti a vzhledem k tomu, že je tam i navázaný na, většinou jsou to muslimové, takže i po téhle stránce náboženské, oni mají přístup do mešit a pašování zbraní a tak dále. Já vidím v tom skutečně velké nebezpečí, které Salvini zastavil. Přece Itálie si trošku oddychla, no ale tady ty neschopný... Nemožné se stalo možným, jak se ukázalo. Ano, jde to, ono to jde, bylo to vidět. Stačí, když se chce. Protože začaly fungovat zákony a dodržování zákonů. Když to teďka je tam vlastně pro tyhle lidi volné pole působnosti, pro ně zákony neplatí. A oni to i takhle berou a zřejmě mají i takovéhle instrukce, že si mohou dělat, co chtějí. Nehledě na to, že muslim to cítí tak, že káfiři, to znamená bílí Italové, nemuslimové, jsou k tomu, aby se o ně starali, aby je živili, jsou to otroci. A do tady toho postavení vláda Itálie dostala vlastně obyvatelstvo, to původní, do role otroků. A za prvé a neplní ani vlastně vyhlášku ústavy, kdy se má stát postarat o bezpečí svých občanů. Že? Takže tady máme vlastně nebezpečí, který se na nás žene ve více formách a jak bych to řekla, a je celkem, dá se říct, i podporované, protože jak už jsme si povídali minule, když jsme mluvili o tom, jak vlastně ta finanční policie a ta pobřežní stráž mají vlastně nakázáno pro ně jezdit až někam 20 mil od pobřeží, když jsme se bavili právě o té strašné situaci na té Lampeduze. Takže tam opravdu není žádná snaha nějakým způsobem bojovat proti tomu, protože jinak by nemohlo nastat ani v období vlastně pandemie, že by se vůbec přiblížily nějaké lodě a dělali se nějaké opatření a přijímali se vlastně do vlastních vod
v období pandemie tyhle ty i neziskovkový lodi právě na palubě s nelegálníma migrantama, že jo. Takže tam je opravdu úplně jiný, a to už nám samozřejmě tady vysvětlila paní ministryně Belanová, která ronila slzy, že chce tamhle mít prostě nějakých 600 tisíc, 700 tisíc migrantů, který nemají doklady, takže je chce zlegitimizovat, aby mohli pracovat, že jo, no jenomže on se jí teď někdo na tu práci skoro nehlásí, že jo, no tak jak to udělat, aby byli a aby se to vlastně dokonalo, toto dílo zkázy. A je to opravdu neskutečné. No, tady je vidět, že ti lidé nepřijíždějí do Evropy proto, aby pracovali, a já se domnívám, že ona ani není tak naivní, byť tam dělá takovéhle divadlo, že tam jsou zatím nějaké další finance a nějaké záměry, protože i ona vlastně má za muže Afričana, jo, takže Maručana, no tak z Maroka, tak ono je to praště jako uhoď. A no. Takže ona pracuje pro tyhle lidi, že jo. No tak to je jasný, vlastně za vším tímto, co se děje, tak to je velký obrovský biznis, je to o penězích, je to o obrovských penězích a moci a různých plánech proti nám. To je naprosto jasný, to se ani už s tím dneska nikdo z těch, co jsou proti nám vlastně, ani se s tím vlastně už neskovávají, ani dělají to prostě úplně. Moniko. Vědí, že proti tomu těžko můžeme něco dělat, protože si zvykli na laxní lidi, který hned tak nepovstanou, no ale já bych řekla, že ty lidi už toho mají opravdu dost, protože jsme se dostali na to, co na ty lidi platí, a to je to, že lidi už přestávají mít opravdu peníze, ve velkým teda. No tak to bude ještě gradovat tady tu situaci. Já se zeptám na vašeho šéfa, na Salviniho, jak to vypadá, jaký on má plány, nebo co dělá, jak se připravuje na další vývoj situace, který přijde. Tak co se týče ligy, tak to samozřejmě je velice pilná jakoby opozice, neustále předkládá návrhy, zlepšovací návrhy, které jsou teda většinou smetený ze stolu. Jako opozice nemá, jak lidi říkají, a co ten vlastně dělá, když se to tohle děje. Prostě opozice nemá tu moc a víme to všichni, ale nicméně ten konsenzus je vyšší než ten, co se snaží mainstream a různý nějaký ty studia a statistický nějaký tyhle ty agentury předkládat, je v plném proudu taková jakoby dehonestující kampaň, kdy teda se naschvál ukazuje, že máme míň teda těch toho konsenzusu, opak je pravdou, ano. Liga je furt na prvním místě a naprosto suverénně s tím, že připravujeme veškeré možné návrhy pro to, aby se život v Itálii pro normální lidi dal snést. To znamená teda a i úlevy, co se týče na daních, že jo, tady v Itálii si vem, že teď se platili jedny daně, příští měsíc se mají platit dvoje, troje daně, a přitom my od začátku jsme chtěli, aby když je teda to období, kdy lidi měli zavřený firmy, obchody, kdy nepracovali, aby teď ty daně nemuseli platit. Udělali jsme to vlastně minulý rok, když jsme byli u toho ve vládě, tak byla krize, že jo. Takže se to udělalo kvůli tomu, že byla taková ekonomická krize, takže se to šouplo, že jo,
na pozdější termín to placení a šlo to. A je to věc, která už se udělala, když to tato vláda místo, aby udělala, to udělala taky, protože samozřejmě je to věc, která se dá udělat, tak to prostě neudělala přes veškerý návrhy a veškerý možný řešení. Ne? Jo, prostě to neudělali a přitom tenhle ten rok, když teda byli postiženi všichni lidi tou pandemií, tak vůbec jako dneska by to mělo právě být ten moment, kdy se to mělo udělat, ale oni to prostě neudělali. Tady jako to slyším prostě různě lidi, co mají teda nějaké funkce, že jo, v Lize a řekl to i Matteo Salvini, tak se furt volá do banky, protože lidi, že jo, nemůžou dosáhnout vůbec ani na půjčky, které byly slíbený pro všechny, že teda můžou dostat půjčky. Není to pravda, 3 lidi ze 4 prostě tu půjčku vůbec nedostanou, takže nemají možnost ani vůbec otevřít a zřejmě jako mnoho z nich vůbec jako úplně zavře firmu nebo obchod, který už jako nebude mít možnost vůbec otevřít, jak oni slibují tam z Evropy někde nějaký finanční podpory a tohle někde na příští rok, že jo, no tak to už dávno nebude existovat spousta obchodů, nebude existovat spousta firem, spousta lidí bude bez práce, je ohroženo nějakých 2 miliony míst pracovních, že jo, takže samozřejmě priorita naše je tak jako co okamžitě reagovat dostat na to, pomoc. Aby vlastně se zachovaly ty pracovní místa, že jo, to je priorita maximální, protože potom samozřejmě celá lidi, ekonomika že jo, na tom rodiny, stojí, no. Prostě jde o život, když si to tak vezmeš. Kdežto ta vláda vůbec neřeší takové věci. Ty tam řešili něco, jakoby zase legalizace kanabisu nebo něco takové jako neskutečné věci. Nedůležitý. A co vůbec teď je na nejvyšším, jak bych to řekla, prioritou, jako jo. To, co je dneska nejdůležitější vlastně pro vládu, o čem se teď mluví, a myslím, že v pondělí se bude snad hlasovat, je to, že chtějí vlastně zrušit ty bezpečnostní dekrety Salviniho a teď se tam mezi sebou samozřejmě hádají i ve vládě, že jo? Protože třeba těch 5 hvězd by je chtěl modifikovat nějakým způsobem, to znamená třeba nebrat těm neziskovkám ty lodě a snížit třeba pokuty, že jo, a takovýhle. Ano. Když vědou do těch třeba, když neuposlechnou a vědou třeba do těch výsostných vod, tak kdežto zase všichni ostatní, co se týče sociální levice a nevím, tam všechno je pro europejisti a sluníčkáři, tak ty by zase to chtěli úplně kompletně překopat, že jo, aby prostě vůbec po Salvínim nebylo ani popel, jo. To zrovna taky se o tomhle tom mluvilo v televizi, kde teda bylo dobře řečeno, že je vidět, že Evropská unie, když to tak vezmu, víš, jak to myslím, vlastně nařídila tady té vládě, aby udělali všechno pro to, aby se zbavili Salviniho. Ano, jo, ano. A že oni už potom to dovedou ocenit. Jo. Takže ona je to taková osobní to msta a přesně to si říkala, ano. Oni čekají na to, že budou oceněni za to, že jsou to takový správný pudlové psíci, že jim takhle teda lížou Evropské unii, že jim lížou paty a nechci říct ještě co jiného. Oni čekají na to, že to ohodnotějí, ale Mezinárodní měnový fond nařídil určité restrikce, oni se toho drží, oni opravdu vůbec jim od vlastní lidi absolutně nejde. Conte jednal v Radě Evropy s Merkelovou a sice jednalo se o tom, jak bude rozdělet a jaké budou vůbec ty kolotoče kolem fondu pro obnovu po koronavirovou. Takže oni se domluvili na tom, že se jako domluvějí. To bylo to jediné pozitivní, vlastně ještě vůbec nic konkrétního z toho nevyplynulo a protože Evropská unie to je byrokratický moloch, to znamená,
znamená, že ta pomoc přijde doopravdy snad, až všichni pochcípají, nebo já nevím, na co se čeká. A tady ty pudlíci, ty prostě nebudou nic dělat, to jsou naprosto neschopní diletanti, který opravdu tu Itálii přivedou zu grund. Ano, to si přesně řekla, diletanti a nepřipravení, absolutně neadekvátní, s tím, že Merkelová vlastně i dokonce řekla, že jako co se týče nějaký finanční pomoci, tak dřív než tamhle někde možná na jaře roku 2021, jako tak to ani náhodou, jako v tenhle ten rok si nešahne nikdo ani na jedno euro, co se týče teda pomoci, jo. To už bylo řečený, takže někde do jara to tady prostě zkrachujou úplně všichni, nehledě na to, že tady lidi vůbec pomalu nedostali žádný ty nějaký peníze, co se týče teda toho fondu nezaměstnanosti. To už je, mají 3měsíční sklus, jo. Ano. 3měsíční sklus, takže tady jsou lidi fakt v ohladu. Tady jsem to poslouchala rádio taky a opravdu to člověk se úplně stuhneš, když slyšíš prostě, jak tam volá tamhle důchodce, že má minimální důchod a že aspoň před tím covidem dokázal jako přežít s tím, že chodil na ty trhy a sbíral tam ty odpady. Ano. Jo, že když tam teda tu ovoce a zeleninu vyhazujou, že jo, napůl schnělou, takže se to doma vykrájí. Ale dneska už to není, nejde, že jo? Dneska už jsou jiný, jsou vlastně ty pravidla jiný, že jo? A co se týče těch trhů a jak se tam, jo, takže jako ty slyšíš prostě italského důchodce s minimálním platem, který prostě si tam stěžuje, že už nemůže jít na odpady. Ano. Sebe sbírat odpady z trhu a že neví, jak prostě to jako přežít, jo, vůbec. To je neskutečný, absolutně. A tohle to je Itálie, nemluvíme o Mozambiku, nemluvíme prostě o nějakým státě někde v Africe nebo já nevím kde, jo. Mluvíme o Itálii, mluvíme o Evropě. Mluvíme o Itálii, Evropě 21. století. Ano. Mluvíme o civilizaci, která je za svým horizontem. Je to opravdu strašný, protože tady opravdu hodně těch důchodců živí i svoje děti a vnuky, který třeba právě nemají práci. A tím, že samozřejmě si vždycky říká, nebo hodně lidí říká, že teda jako ta Itálie, to společenství je tohle, tak nějak ta rodina ještě tady funguje, jo, že si teda jako vypomůžou, co se teda jídla týče, ale jako všichni tu rodinu taky nemají. A hlavně to není žádná výmluva, nebo jo, že dokud to funguje takhle, že je to v pořádku. Nic není v pořádku, vůbec to není v pořádku. Není tady ze strany této vlády, není tady žádná podpora pracovních míst, vytváření pracovního trhu, míst a tak dále. Všechny možné podmínky, aby se dali lidem k tomu, aby třeba začali i podnikat, to znamená, aby měli nižší daně. To, co jsme zařídili minulý rok, že tam vlastně do určitý sumy vlastně ty, který si otevřou to živnostenské oprávnění, že tam mají teda danou prostě daň do určitýho výdělku a tak dále. Jo, tak jako parciálně se nám to teda povedlo protlačit, ale zase těch pět hvězd, všechny ty snahy o to, aby se vytvořily pracovní místa, místo aby se vlastně dávala almužna lidem, jak oni si to těch pět hvězd vymysleli a tím právě taky i vyhráli, že právě lidem naslibovali peníze bez práce, tak tam žádná podpora z jejich strany nebyla a furt se v tom pokračuje. A nakonec už tady není ani na tu almužnu, když si to tak vezmeš. Přesně tak, oni už opravdu prožrali všechno. Tam není odkud brát.
Není o tom brát, ale na to, aby tamhle Conte hostil několik dní mecheche v Římě, ve Vile Pamfili, tak na to se peníze vždycky najdou. Nebo na vyplácení unesených dívek, jo, které nakonec konvertují k islámu. To jsme tady taky probírali. Na to se No, peníze našly, tam byly miliony eur. který se dali teroristům, že jo? Přesně tak, který Tak dostali dříve. džihadisti. Tak na to No jinak peníze jsou. právě, když si na to narazila teďka na tu unesenou dívku, tak ta má nový sociální stránky na Facebooku, sociální sítě, už je to vyloženě jako má to vedený tak jako No muslimka jasně. vyloženě. To ví, Absolutně. že ta je domluvená. Já si myslím, že ona na tom vydělala tady na té akci, že tím, že konvertovala, tam je napojení. My jsme se o tom tady bavili, jo, tam Ano, bude nějaké to si myslí citové. každý a No. je to celkem, jak Kromě bychom vlády, řekli. jo, který se na to dívají, jako že teda, víte, s teroristy se nevyjednává. No. To je. Jo, To to je je přesně základ. ono. A To je přesně ono. bohužel tohle to se nedá říct na dvou slabosti. To je schválnost. To je schválnost, oni mají nastavený notičky nějak a oni se prostě točejí podle těch notiček pořád dokola. Takže to není nic nového. My vlastně mluvíme pořád o tom, o té zoufalé situaci, která ovšem může vygradovat, protože vždycky před nějakým násilím nebo válkou, tak ta situace byla pro, nebo revolucí, ta situace byla pro lidi neúnosná. A mně to tak přijde, že tam skutečně to napětí se stupňuje. Pro všechny, kteří jezdí do Itálie na dovolenou a pamatují si ji jako slunou, krásnou Itálii, tak jenom podotýkám, že to není ten úplně normální život. To jsou lokality, kde teda se snaží těm lidem víc říct. Tam prostě je biznis, jsou tam i ty peníze, ale někde na jihu, kde práce není, tak tam skutečně je to velice kruté. To je pravda. A nejhorší na tom je, že potom, co se týče těchto situací, které tady nastávají, to jsou tak nějak situace, které nastávají všude v Evropě, je to, že vlastně vidíš, že tady chtějí diktovat právě ty, jak bych to řekla, ty pravidla. Chtějí právě diktovat ty Ano. neziskovkáři. Jo, teď si vem třeba, tady jsme se bavili o té Sea Watch, kterou si každý pamatuje, že to je vlastně loď, na který byla ta Karola Rakete, která teda nabourala tamhle do toho člunu, kde bylo pět Celníků? policistů, Ano, finanční ano. policie, který opravdu měli strach o život, protože ty jako proti tomu kolosu tam byly opravdu jak nějaký ve skořápce, který teda naštěstí jako vyskočili a nic se nestalo teda, ale bylo to na No, pováženou, ano, šlo jim o za život. což normálně Ital a nebo Čech by šli tamhle klidně do vězení, Bručet. protože kdyby teda ovšem nebyli v nějaký neziskový organizaci, takhle jo, zase musíme to ujít na pravou míru. Ano. Tohoto typu, že jo, každý ví, kdo nás poslouchá, že nemluvíme o neziskovkách, který se starají o zvířátka nebo o starý lidi. Ano. Ty jsou naprosto v pořádku, tady mluvíme o neziskovkách, který tady vlastně podporují nelegální migraci, že jo. Ano. O tom se bavíme. A Tak to jsou tato, politické neziskovky. To je ano. vlastně ta nepolitická politika, kterou tady u nás propagoval Havel. Tak jak je to už rozjetý, i ta další fáze, to vidíme přesně v Itálii. Vážení posluchači, toto by nás čekalo. Takhle by se chovaly neziskovky u nás, jen kdyby měly tu šanci prostě tímto způsobem se živit. A teď jsem ti chtěla říct, že ta Sea-Watch, jestli si pamatuješ, tak měla holandskou vlajku. Ano, bylo to přesně. Tak, donedávna, ale
Oni, jak sama organizace samozřejmě vydala takový, jakoby vydala takovou zprávu, ta organizace nezisková vydala takovou zprávu, že vzali si třeba zrovna na počest té Karoly vlajku německou a odůvodnili to, jo, takže teď, jestli někdo někde takhle se sleduje nebo mluví, takže už to nemají holandskou vlajku, ale mají německou vlajku. A oni to jakoby odůvodnili tím, že Nizozemsko, Holandsko jim nešlo prostě na ruku. A byli umínění a nespolupracovali a nepodporovali je, jak oni by se představovali. Tak je potrestali. A ano, tak a administrativa vládní a samý jakoby, že jak samozřejmě oni to napsali uhlazeně, že jo, ale prakticky to vyznělo jako, že jim to Holandsko házelo klacky pod nohy, tak tady to mají a oni si vzali tu vlajku německou a tu holandskou teda už nemají. A já se domnívám, ale že ona je to německá neziskovka, která ta je Ale ta registrovaná v loď Německu. měla holandskou vlajku. Ano. No tak měli by si tam dát ještě, Teď už ji mají německou. no měli by si tam dát ještě vlajku s Merklovou. No tak, že jo, tak za druhé světové války byl všude Hitler, tak co by teď nebyla Merklová, by ji tam měli No a když... vystavenou Přesně. vítačku. A jestli někdo ještě další sledoval vývoj, vlastně já jsem to teda sledovala, na chvilku jsem vždycky se šla kouknout, co se týče teda potom vyplutí vlastně tý Sea-Watch a potom následně 16. ta vyplula 6. A ta Mare Jonio, to je zase italská neziskovka, je to neziskovka sociálních center, to se dali sociální centra dokupy, to je jako kdyby klinika tamhle nějaká, Ano. to byla, že jo, a s nějakýma dalšíma, ani třeba antifákama nějakýma, si dali dokupy prostě, udělali sbírku a tady máme loď prostě a jedeme pro ně, jo. Takže tohle to se stalo v Itálii, vlastně neziskovka se jmenuje Mediterranea Saving Humans a loď se jmenuje Mare Jonio, takže ta vyplula 16.6. a ty se dneska, to teda bylo někde před 5 nebo 6 hodinama, co jsem se dívala, tak ty vypluly směrem jakoby do maltských vod, kde teda Sarvot, že jo, kde mají teda ty z té Malty hlídat, jestli se tam něco děje nebo ne, tak tyhle ty si jedou prostě do těch jejich vod, protože slyšeli, že tam je někde nějaká havárie, je tam asi 70 migrantů prostě na nějakým člunu nebo na nějaký lodi. No, kdežto, jak už jsme řekli na začátku Sea-Watch 3, tak ta veze směrem, jako hledá teda přístav, že jo, samozřejmě, S tak těma když to nakonec někde 211. přidali, tak těch je 211, jo, ale samozřejmě tady ty čísla nekončí. Tak No, to je nikdy nekončící příběh. to je nikdy nekončící příběh, přesně tak. No, Moniko, já takže... ještě bych se, prosím tě, teďka trošku vrátila k té koronavirové situaci, kterou vždycky probíráme. Jak jsem se dočetla, tak Itálie měla snad za včerejšek, nebo velmi se jí ponížily stavy právě těch nově nakažených. Figuruje tady nějaké číslo 388, vzhledem k tomu, že u nás to bylo, myslím, 118, včera předevčírem 111, tak jako to vypadá dobře. Akorát, že dneska to mi tady naskočilo před minutou, Ano. je o 251 nakažených víc. A podívám se, jestli je tady ještě A to nějaký je jiný. celkové číslo? To je celkový číslo v celé Itálii. Jako o 251 víc za 24 hodin než včera, jo? No tak si to vem, že to je vlastně. Takže teď tady máme 238 011 nakažených. Ano, Tak. kteří jsou v Což je současné teda době nemocní. 251 více než
včera, ty jsi říkala, že tam bylo nějak přes 3, je, včera bylo 333, takže teď se to zase ponížilo samozřejmě, co se týče těch 24 hodin. Jejich z těch 251, jich je 157 v Lombardii, to znamená 62,5% vlastně. A co pak ještě, co pak mi tady ještě vyskočí, protože zrovna teď mi to tady vyskakuje. Já jsem se ještě chtěla... 36 lidí zemřelo, 36 lidí zemřelo, mi to tady ukazuje. No každopádně je míň, že jo, lidí ještě v nemocnici, taky to, jak, taky to, taky se to ponížilo, no 60 lidí je teda na jipce. Tenkrát jsme mluvili vlastně o tisícovkách, že jo, za začátku. Ano, je to určitě směr k, jako k tomu, že se tam situace velmi, velmi zlepšuje, že ta pandemie je, doufejme, za vrcholem a to je doopravdy díky ukázněnosti Italů, většiny Italů, takže tady vidíme, že to řešení tady je a jestli ještě Já tady mám ty poslední čísla od tebe a to je určitě je to mnohem, mnohem lepší. Takže ano. Já nevím, jestli ještě něco k tomuhle chceš říct. Jak to, já, jo, už vím. Já chtěla jsem se zeptat, jak to vypadá v tom distančním zařízení, kde minulý týden jsme probírali to, že tam byl vlastně jeden pozitivně testovaný zaměstnanec toho, tady toho centra. Máš nějaké informace nové? No potom tam byl ještě pozitivní jeden z těch, co tam z hostů. Ano. No, takže samozřejmě, jak tam proběhla ta obrovská vlastně demonstrace v tom Trevízu vlastně v těch bývalých kasárnách, že jo, takže tam vlastně ten personál, že jo, lékaři a ty z neziskovky, tak tam byli vlastně, museli se tam zamknout ve vrátnici někde v nějaké místnosti, se tam museli zamknout, protože se byli v ohrožení vlastně, dokonce dali, vyprávěla jedna paní doktorka, tam nějak spadla, že jo, tak se zranila a vyprávěli, že dali i před dveře ty skřínky vlastně plechový, aby se na ně nemohli dostat, jaký měli strach, jak to tam opravdu vypadalo, takže až do odpoledne se nějakým způsobem to řešilo, dvakrát tam zasahoval vlastně ten speciální tým proti jakoby demonstracím a tak dále, takže opravdu to bylo dost, bylo to dost velký napětí, takže co se týče spíš bych ještě teda řekla v rychlosti, vidím, že už čas se chýlí, tak tady byla taková dost zajímavá a zároveň dost nechutná záležitost v Itálii. Jestli si pamatuješ, tak minulý pátek jsme si vlastně říkali, mluvili jsme o tom, že se zahájila důležitá sportovní utkání, co se týkalo teda nových jakoby nařízení. No a 17.6. nebo tento týden byl finále vlastně toho italského poháru. Ano. A byla tam vlastně Juventus a Neapol. Takže co se během toho utkání, samozřejmě bez diváku to bylo, zavřenýma dveřma, tak jak teda rituál, že je vždycky, že se zpívá hymna. No tak oni si tam prosím pěkně pozvali nějakého jakýhosi zpěváka. Jmenuje se Sergio Silvestre. Je to Afroameričan. To je zajímavé. No, to je. Dobře, že jo? Který je to teda ročník 90, jo? Jenom mladý, že jo? A ten vyhrál v roce 2016 takový to talent show, co je tady v Itálii, Amici se to jmenuje, že jo. Mm-hmm. A takže tady zůstal, že myslím v Miláně od toho roku 2016
se 16, jo, všechno v pořádku, dělá si tady svoji nějakou tu kariéru zpěváckou, nosí, je to tak, abych ho popsala, že, protože samozřejmě pro mě to je člověk neznámý, jsem ho ani neznala, dokovač jsem neviděla tady člověka se zlatým řetězem ve stylu American Gangsta, jak stojí na stadioně za tím pohárem, prostě Ano. hromotluk Afroameričan, který zpívá špatně hymnu, kterou, což je pro Italii zpívat hymnu, že to je posvátná záležitost, že když se to tak vezmete, tak jako ještě špatně, ještě si vůbec jakoby zapomněl slova, jo, takže to úplně zprznil tu Ano. hymnu. No a ukončil to ještě s tím, že pozvednul prostě ruku s uzavřenou pěstí, Ty jo. vado. Člověk, který se pozitivně vyjádřil vlastně na svých sociálních sítích, co se týče BLM, jo. Ano, to Jo. je to, o čem jsme se A bavili. tento člověk ve jménu politicky korektní, jo, asi bychom to tak mohli říct, byl vybrán, aby vlastně zaspíval hymnu na stadionu při vlastně této příležitosti. A jako to je ukázka zase další, že to nejsou jenom, to jsou všechno takové malé věci, člověk si řekne, no jo, vy z toho naděláte tohle, ale jako tady se podsouvá, prostě tady se všechno, co je neevropský, neitalský, netradiční, jiný, cizí prostě, a je to strašně smutný a opravdu musím říct, že tohleto situaci, nebo tuto teda ukázku degradace tohoto národa, když se to je symbol degradace Ano. tohoto národa, to tak vidím a cítí to tam spousta Italů a opravdu to je jedna z pázlů, prostě jedna ze složek celého tohoto špatného systému. Já jenom chci říct, že politika je o symbolech a proto se jednalo o italskou hymnu. Proto se jednalo teda o tady toho Černocha, který tam vystupoval, který zpíval. Je to přímo symbolické. Moniko, ono se to děje skutečně všude, po celé Evropě, i tady u nás, protože já jsem se dočetla, že šéf strany Pirátů Bartoš, že se vyjádřil, že by měli Češi pokleknout před Romy. Takže u nás je to tady taky jako na... To je vlastně jako ty slouhové, ti otroci, kteří tady vyrábějí něco, a já neříkám teda, že všichni Romové jsou takoví, ale když vidíš, cokoliv vlastně se dá otočit proti těm, kteří pracují a kteří budují nějaké hodnoty, jenom mě namátkou napadlo, že se tady bavili o tom, jak v Americe, jak jsou ty černoši tlustí, tady jsou u nás tlustí docela dost jako i právě cikáni. A bylo to teda zdůvodněno tím, že mají nekvalitní potraviny, po kterých se víc tloustne. Tak to jsem se musela teda zasmát, ale já když vidím prostě, že jsou v Tesku nebo kdekoliv, tak mají narvané košíky úplně stejnými potravinami. Nehledě na to, že oproti třeba důchodcům, tak to jako jsou tam jako nějaký lordi, jo, mají, říkám, plný košíky, kdežto důchodci tam jdou a mají jenom pár věcí. Takže jenom k tomu ponižování a o těch symbolech, o kterých jsem se bavila, tak to je přesně ono. To je to ukrajování, to, aby to ponižování, protože bílí to snesou, černý ne. To jste řekla dobře. No, To děkuji. je přesně výsledek toho, co se vlastně děje. A není toho málo a je to na všech možných místech a ono se to pomalu, jakoby ten obrázek těch pázlů, jak já to vidím všechno, když studuju třeba tu geopolitiku, nebo to, tak ono se to prostě formuje a ten pázl opravdu tomu chybí hodně málo. A
je opravdu hodně málo času na to, aby se tomu zarazilo, protože možná to ještě dneska půjde, ale nevím, jestli to půjde zítra. Ale ono to, ať už je to jak chce, tak my prostě to v sobě musíme zarazit a nepodávat se tomu a musíme si říct, ne, takhle to nepůjde, je to ta síla je v nás, teď jde o to, aby si to řekli všichni lidé a to nejsou schopní, protože se baví žabomyšími válkami, místo aby pro ně bylo důležité tohleto, to gro, jo, který nás tady zlikviduje, tak na to se soustředit, na to, že se nenecháme, že se nenecháme zotročit. Absolutně. Je to, člověk se docela diví, protože tak nějak jako skoro všichni mají ty děti a ty vnuky, že jo, protože jako jsem slyšela tady lidi, kteří jsou třeba starší, že jo, kteří řekli, už je to jedno, já říkám, ale jak vám to může být jedno, co pak vy nemáte děti, vy nemáte vnuky, vám je to jedno, to není normální, tohle chování, to laxní chování těch lidí. Tak my víme, že špičky v Evropě většinou nemají děti, když se na to podíváš, anebo když je mají, tak je zřejmě vychovává někdo jiný, ale tak teď mluvím o Uršule von der Leyenové, která má myslím, asi 7 dětí, ale tak Merklová ta nemá žádné děti a další, že jo. Tak je to znát, je to taková situace, kdy právě tady ti citově ploší jsou v nejvyšších funkcích a rozhodují o dalších generacích. Ještě když jsi mluvila předtím o tom, tak jsem si vzpomněla, že jsem viděla jedno video, myslím, že to bylo právě z minulého týdne, kdy Rómky, já nevím, jak je mám nazvat, protože samozřejmě tady v Itálii máš spousta různých druhů Rómů a těch, který se jakoby, jak jsem říká, kaminanty, no, těch, který vlastně by mají chodit, jako který se nikdy nezastavujou, jo, který migrujou, jsou takový, tak jakoby, jako beduíni prostě ano, a takovýhle, ano. Jo, no tak tam si viděla hromadu velkou v sukních, že jo, těhle těch ve Florencii demonstrovali za to, že nejsou turisti a tím pádem oni nemají práci. Aha. Hele Moniko, já bohužel musím říct to strašné, že budeme končit. Ano. My tady třeba rozebereme téma Romů v Itálii, to je obšírné téma příště. Já jsem ti chtěla moc poděkovat za čas, který jsi tady strávila. Chtěla jsem se s tebou rozloučit také s našimi posluchači a vážení, příští týden budeme pokračovat. Loučím se také tady Martin, respektive se rozloučí Martinem. Já se s váma loučím. Já ti děkuju, Martine, za to všechno. Ty jsi dneska toho moc neřekl, ale za to jsi tady odvedl hodně práce. Moniko, měj se fajn a vůbec. Příští týden se uslyšíme. Takže vážení milí posluchači, končíme. A prosím, poslechněte si další pořad, kde vystoupí Jiří Kobza s Vladimírem Kapalem. Naslyšenou. Naslyšenou.